Čus, a, šurika, a dneska se s maky. Čus. Dneska lidi budou vozit maky ve vozejčku. Cože? <laughs> teda, pardon, ve vozejčku, v kolečku. Máme tady minihru, nevím, jak se to přesně jmenuje, ale jde o to, že prostě budeme vozit svého parťáka takhle v krásném nějakým kolečku. A jo, reálně toho to můžu dělat jako i u nás doma, jo. Máme taky makit, kde dostala růžový kolečko, jo. Takže to jako můžu, můžu makinu hodit do růžového kolečka potom v realitě a můžu se tady jaký potom projet. Ale myslím si, že kolečko by ruplo. Takže maky, pojďme se o to rovnou instantně vrhnout. Já jsem celkem zvědavý, jaký to bude, jestli to bude zase nějaká kravina, tak bys ani nedivil. A ty běž prostě to kolečka. Jo, já budu tady. Ano. Parťák, dáme per, checkpoint 1, a jdeme se to vedou. Pokud vám bude rychlý, běžte se oře, lajky, vždycky, mrkněte se jako vždycky i na můj Instagram a hoďte mi tam flow, co se sakra děje. Já můžu dávat nějaký jump. Počkej, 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 počkej. počkej uh, Já můžu já mám... i zatáčet, no, OK. Ty můžu zatáčet. Já můžu i zatáčet, já mám jump a break. Je to, že ty mě může i zastavit a já, já to. Já můžu dávat jenom zpátečku dopředu a do, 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 doprava doleva. Jo. Takže ty když tak to můžeš kdyby náhodou rychle to, rychle zastavit, jo. Ježiš teď, proč to zastavuješ teď? Jo, to se nezastavila. A, tak teď, počkej, ješma, má, no, tak teď to je potěš no, no, teda. Tak, tak povídej, jo, povídej, když tak. Je, je, to docela jako šílený, ne, že ne? Je fajn, že teda můžeme jít jen nějakou konstantní rychlostí, že to nemusí, ježiš Maria, že... No, tak nemůže být nějak extra rychle, protože ten týpek je prosím tě jí táhne jako pozadu. Můžeš mi to vysvětlit. Asi, se mu to dělá líp, no. Dobre, jede. Je, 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 dobrý, ty kráso, tak to bylo fakt tak, tak, počkej, careful, dej, dej zastav to, zastav to, tak, eh, oil, anebo mud, že pej to je klouzavé, což není moc dobrý, že jo, takže pojďme se rozjet úplně totálně, jo, a když tak prostě nám to uklouzne, dobrý, v pohodě, projeli jsme to, já jsem čekal, že Maki to zastaví, no a ne. Nic jsem zastavila, ale jak jsem měla vidět. Vendo, na co máš pusu? Jak to mám vidět? Já netuším, co, co tobě se honí v té palici. To je špatný, to bys měla vidět. Dobré, já tam nevidím. dáme to znova, ne, já jsem tam blbě i nějak zatočil. Ono to je celkem i jako takový chaotický, jako to točení, jako do koleč, no, do kolečka, jako v podstatě doprava doleva. Je to takový jako celkem docela dost na prd, uh, taky hodně těžký. Takže uvidíme druhé kolo lidi, jo, když mám můžete vypadnout, bože můj. Te, pet, to je totálně nesnáším, když tam máte lidi a nemůžete nima procházet, protože pak to přesně takhle ne. dopadá, no. Takže, ok. Tady máme zase tady ty spajky. Dokonce si musíme dát pozor na spajky z toho důvodu, že napravo, Maki, vidíš tlak v pneumatikách, jo? Takže bysme prostě mohli píchnout. Já to je. Hle, tady máme stop zatím. Zatím je tu stop, furt je tu stop. Stop je tu. A, yeah, go. Dobře. Uh, uh, dobře. Nechápu, jak to se to hodilo. Nechápu. To jaký to... dobrý... No. Co jsi, jo, jo, takhle, že já jsem to rozbil, co si pár říkal. E, dokonce nahoře nám to ukazuje, jaký máme progres. Jo, jo. Yeah! Dobře, teď má kým bys měl asi zastavovat. Tak, počkej pomalu. Počkej, já se potřebu otočit na druhou stranu. Jo, si, je tam, je tam takový jako piggy spike. Jo, vidím, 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 neboj, neboj, neboj. Maximálně na něj šlápnu já, jo, nevadí. Počkej. Tak, a jdeme. Dobré, tak super, já to se snažím vždycky takhle jako vytočit úplně co to nejvíc jako jde. Aha, the person aha. in the burrow must jump. Aha! Teď se připrav, Maki, jo? Pojedem a já, teď, já ti teď nebudu teď. říkat, nebudu ti říkat, prostě ty vyskočíš, jo? Debato. to. Co to? <laughs> co to bylo? Trošku jsem se že se převrátíme. Dobře, počkej, zastav to. Tak, these spikes pop up automatically, I wouldn't go on those uh, grey uh, squares, jasně, na šedivé uh, ty, šedivé uh, čtverce, nesmíme uh, jako si stoupnout, jo, aha, Ok. jo, ja. ty se 91% na pneumatice, to není moc dobrý, to už se mi nelíbí. pomalu, jdem, dobrý, tak Každé zastavím, to, to fakt, <laughs> jo, Okay, jsi hele, Jel to... a já je měl akorát vystrčený. Tak to, to je docela zajímavý, ty krásy. Hele, prosím tě, já to vidím jednoduše, budeš muset vyskočit zase, no, jo? No, Tak, dává to. Uh. Uh. jsi nějak divně vyskočila, musíš ještě těstě uh. těsně před tím, Maki. To, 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 ono to jako... Oh, a? dobrý. <laughs> Water will make you slower, takže ano, voda nás udělá jako pomalejšíma, to je celkem fajn, ty máme furt neustále, že go. Proč se stavuješ? No, protože mě co tam... No, ty se zabila. No, mě protože mě zajímalo, co tam je, ne, ty vogo. Nevím, nějaký klády, nevím, díky je to jedno. Ale tak... Ty vogo. No kvůli tomu jsme to jedno, No jo, ale proč? Dobře, mě to nebylo. Ale zjistil jsem moc hry, já jsem se chtěla podívat, co tam je, a ne, že ty Bogo, nevíš, jak dlouho máš vůbec danou tu uh, to go a prostě tam bědeš. Jako jo, ale stihli bychom to, no to už je jedno, no, takže zase od začátku. A dobrý, tak aspoň si můžeme natrénovat tu základní část v podstatě. Nic jiného nám vlastně víceméně nezbývá, že jo? Takže asi tak. A hlavně můžeme natrénovat i to skákání, že jo? Jo, to I nám dělá, to dělá jen takový... jen kvalovné, to je pravda. To nám dělá trošičku jako, jako problémky, jo. Takže tady, hele, hej, go, tak dobré. Jestli mu se to tam jakoby přichytí, tak proto vlastně mm -hmm. můžeme vždycky jít dál. Rozumím, dobře. teď teda nevím, tohoto vždycky jako projde úplně totálně v cajku, že s tím nemám vůbec žádný problém. Vidíš, prostě bez problémů. Zastav to! Dobrý. Dobrý, tudy, tak. Teď ani nemusím nějak extra jako obcházet. A, teď maky. Uh, Teď se ti to podařilo! I <laughs> minule se mi to podařilo. No, jako, házeli jsme tam nějaký uh, flipy, ale dobře. <laughs> tak, teďko teda nesmíme přes to přejíždět, jinak to teda vyleze nahoru. Zastav. Tak. A teď znova. Dobrý. A přeskakuj. Oh! dobrý, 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 ale máme stejně 91%, jako tak nevím, je taky trošku jako zvláštní. Tak, teďko to teda musíme zastavit, máky přímo předtím. tím. Super. Jo, tak kdyby někdo splachoval záchod, mě přijde, ty jo. Ještě ne, ještě ne. To je fakt divný. Dobrý, a můžem. Super. Tak, máky, budeš skákat, jo, prosím tě. Super. A jsme na checkpointu. Vážně jsme těsně před checkpointem, zase. No, Vendo, když to byla tvoje chyba. Ne, to byla tvoje chyba. myslel <laughs> ani to na mě, fakt ne. Dobré, pojďme pokračovat dál. Jsem docela rád, že jsme se tentokrát dostali jako na další checkpoint, takhle, když mám, mám praskla pneumatika. Je ne, to Osob... celkem krátkej. Jako, jako jo, dobře. Tudy. Já furt mě přes to, má tady přijíždíme. Co je tady tohoto, to, to si tady můžeme jako opravit? Ne, tam ne, musíme. O tom Aha, to je že jako pokud nemáš vozík, tak se tam prostě nedostaneš. Ano, a uh, je tma. No, no protože a já si jsme jako musel v Proti, proti musel uh. si něčím projet, protože už mám jenom 67 pinou. No, tam byly všude možně spajky, jako tam prostě to jinak jako projet ani nešlo. Takže tudy, tak, super. Tak, tady na nás teda padají jak kdyby krápníky, nebo co to je. Že si no, musím jako vytvoř. trochu dávat pozor, kudy vlastně ve finále jedem. Dobrý. Dobrý. Teď mi řekni kudy. jo tamhle. display. This okay, uh. tak to je pěkně debilný. No, tohle to teda jako... Tak mám to jumpnout? Nezastavuj to prosím hlavně, jo? Já to nezastavuju. A tak proč já nemůžu jet? Nějak já to mám vědět, ale já to vůbec nezastavuju. No takhle tak to je Tak jdem. Dobrý. Já furt, že jsem držel dopředu. A proč říkám, proč, proč mě někdo zastavuje furt? Úplně Já jsem právě nezastavovala. Já jsem si právě říkal, že už jako, tak jako makinov nedrž to. No, Je, OK, ale zatím dobrý ve vozečku nebo v kolečku, zatím teda s makinou jedem krásně, už máme jenom 60%, jo. Měli jsme to zkusit i doma. Maky, toto kolečko e, máš sice nový, ale úplně ho rozflákáš hned, jako jak do ní vlezeš. Prosím tě, můžeš Je. zastavit taky někdy. <laughs> Proč <těkli> jsem No, Kdy <gry> <těkli> <yeah, yeah! těkli> No. To jsme nečekali. <těkli> Asi tak, já jsem vůbec jako nevěděl, že by tam něco mělo jako takhle projet, jo? Tak to měl sakra tušit, jo? Uh, jinak, Magi, nevím, jestli si zdávala spin. Ten je teda tady. Jo, ne. Já, já, jsem si ho dával, prostě získal jsem nějakou bombu, což nechápu, k čemu by bude bomba. Co máš ty? Nějaký hvězdičky. Revive. No ne, tak to se ti tam dalo, dalo potom. T to, by ti to tady mělo vylézt jako na obrazov seť a napsat ti to tam. Aha, tak nějak jsem se nevšimla. Aha, takže maky zase koukala. No, e, já myslím, že proto stačí. Dvakrát jsme si to vyzkoušeli, dostali jsme se jako celkem daleko. E, jestli jste lidi, aby jsme další pokračování z toho, jak vozím s k makinu jako ve vozejčku, nebo případně, abychom si to otočili, tak napište když tak do komentářů a můžeme to zkusit znova. Takže zatím se mějte. Čus. Čus.